Musím s tebou mluvit, vevnitř, hned. Jen spust, jsme jedna kapela. Nemáme tajemství. No tak fajn. Co je tohle? To není moje. Ale měl jsi to v batohu. Ne, měl jsem to v pokoji. Dělá ti takový časopis lepším člověkem? Ne. Obdivovali tě za to ve škole? Jo. Ne. A nestydíš se, že vlastníš takový typ časopisu? Stydím. Jasně. A nemáš potřebu říct ženám, že vlastníš tak urážlivý časopis? Promiňte, ženy. No jo. Máš Zaracha. Na 2 týdny. Uklidni se, Susan, 1 týden je až moc. Takže 4 týdny a chci klíčky od tvé dodávky. Od dodávky?